Dobrý den. Jo. Jsem moc rád, že jste přijali pozvání ke třetím jičínským klíčkům, za které bych pevně doufám, že s vaším souhlasem hnedka v úvodu velmi rád poděkoval především paní starostce Veliše, paní inženýrce Nadě Bíškové a statným velišským mužům, kteří pro nás zpřístupnili kryptu kostela svatého Václava ve Veliši. Víme, že stavba velišského kostela spadá do období, které kunsthistorici nazývají jako přechod od vrcholného baroka k baroku pozdnímu. Stavba vlastně započala v roce 1747 a trvala do roku 1751. Pak se rok čekalo, než se pořídil mobiliář. V roce 1752 byl kostel fakticky dokončen a slavnostní konsekrace proběhla potom o dva roky později v roce 1754. V té době byl vlastně jako upomínku pořízen i votivní obraz, který můžete posléze spatřit v presbytáři. Ten určitě doporučuji vaší pozornosti, protože se jedná o naprosto jedinečnou záležitost. Jedná se o votivní obraz, který byl pořízen na památku vlastně dokončení, úspěšného zdárného dokončení a vysvěcení velišského kostela. A vlastně kromě toho náboženského motivu v té horní části, který vlastně představuje mučedníka svatého Václava, patrona tohoto kostela, který je přijímán svatou trojicí, tak vlastně v té dolní části, tak, jak už je od středověku zvykem, jsou zobrazeny postavy donátorů. My tam úplně vlevo, ta největší dominantní postava, kterou tam můžete vidět, je vlastně tehdejší direktor Vokšicko-Velišského panství Karel Říha, který jako vlastně nejvyšší správní úředník Velišského panství tehdy dohlížel nad touto stavbou. Karel Říha byl velmi pravděpodobně i zadavatel tohoto obrazu, samozřejmě s posvěcením tehdejší majitelky panství Anny Josefy rozené z Kolovrat. Takže to nám napovídá i to, proč vlastně ta postava Karla Říhy na tom obraze je taková ta největší. Je to postava úplně vlevo. Vedle něho můžete vidět v takovém tom zbožném klečícím gestu majitelku Velišského panství Annu Josefu. Vedle ta další klečící postava je tehdejší kaplan velišský Jiří Pulpán. A v pozadí, bohužel, jako už tak jako umenšený s nástroji architektonickými kružítkem, měřidlem, vidíte architekta a stavitele tohoto kostela, což nebyl nikdo jiný než slovutný Anselmo Lurago, což je stavitel, který se posléze proslavil celou řadou významných pozdně barokních realizací. Nicméně zpátky ke kryptě, kostelu se dneska fakticky věnovat nebudeme. Krypta kostela byla samozřejmě zřízena během stavby kostela. Jak už tady zaznělo od kolegy Klazara, má už malinko jinačí koncepci, než jak měly krypty vlastně z raně barokního, vrcholně barokního období. Dlouhá 6x7 prostorná místnost, která je záměrně situovaná tak, aby se co nejvíce blížila vlastně prostoru, kdy nám končí chrámová loď a začíná presbytář. Já záhy vysvětlím vlastně, proč je ta krypta takto situovaná. My bohužel o tom podzemním pohřebním prostoru mnoho nevíme. Existuje pamětní kniha Liber Memorabilis, neboli Kronika velišské farnosti, která nás zpravuje o tom, že poté, co byl kostel dokončen, tak až do josefinských reforem v něm bylo uloženo celkem 7 rakví, 7 pohřbů. Má se za to, že krypta samozřejmě primárně byla určena pro tedy vrchnost, pro členy šlechtického rodu Šliků, ale zároveň víme, že v ní měl tu čest spočinout právě direktor Veliško-Vokšického panství Karel Říha, který se samozřejmě velice výraznou měrou o tento kostel zasloužil. Nicméně, kam se ty ostatky poděly, a kdy se tak stalo, to je pro nás zase takovou malou záhadou. My víme, že v roce 1866 byla za blíže nejasných okolností ta krypta otevřená a bylo shledáno, že už je prázdná. Takže jestliže jsme se kdysi původně domnívali, že k tomu vyklizení došlo až na začátku 20. století v době, kdy vlastně v roce 1912 zaniká šlikovský fideokomis a tím pádem Šlikové najednou jsou nuceni řešit, kde nebo kam budou pohřbívat další členy rodu, tak a vzniká vlastně ta neoklasicistní šlikovská hrobka mezi lety 1926 a 1928, tak se mělo za to, že právě v té době došlo k tomu vyklizení. Chyba lávky,
K tomu vyklizení došlo tedy mnohem dříve a my se můžeme jenom domnívat, kdy a proč se tak stalo. Každopádně stalo se tak po josefínských reformách, konkrétně po roce 1784, kdy císař Josef II. Zakazuje pohřbívání nejenom ve městech a vlastně vykazuje hřbitovy vlastně tam, kde se původně ve starověkém období nacházeli, ty na předměstí a prostoru mimo městskou zástavbu. V roce 1920 byla krypta otevřena znova, tehdy z podnětu hraběte Františka Šlika, a víme, že v té době vlastně zde proběhly určité stavební nebo technické úpravy. Ze zápisu víme, že František Šlik oslovil vlastně místního velišského stavitele Františka Kyselu, který měl tu kryptu napustit vodou a propláchnout jí. Z toho lze usuzovat, že ten důmyslný odvodňovací systém, který se nachází pod podlahou krypty, by mohl být už barokní. To je další věc, na kterou neznáme odpověď. Když se podíváte, tak vlastně v rozích té krypty, té hrobky, můžete vidět vlastně určité otvory v podlaze. Na té pravé straně, tady z vašeho pohledu, dokonce je záběr na kovové trubky a taková jako kovová sítka. To znamená, že pod podlahou se nacházejí kanály, které umožňují odtékání kondenzované vody. A my nevíme vlastně, kdy tady ten systém byl pořízen. On mohl být zbudován až v tom roce 1920 při těch technických úpravách. Já nejsem odborník na stavební historické konstrukce, takže po tom, co jsem tam dneska viděl, tak se mohu s vámi podělit o své dojmy. Já osobně se domnívám, že ten odvodňovací systém už je barokního stáří a byl v podstatě technicky vylepšen nebo upraven v tom roce 1920, ale na tuto otázku nám jednou odpoví odborníci na slovo vzatí. Bohužel v době, kdy vznikal stavební historický průzkum tohoto kostela, tak vlastně krypta ještě zpřístupněna nebyla. Pokud vím, tak jejím otevření došlo v roce 2007. Existuje k tomu zpráva i několik fotografií a vlastně v té době už bylo shledáno to, co v tom roce 1920. Kam se poděly ostatky pochovaných Karla Říhy nebo členů šlikovského rodu? Odpověď neznáme. Stejně jak je to s tím odvodňovací systémem. Já bych vám teda alespoň rád krátkosti vysvětlil vlastně vůbec, protože jsou to první klíčky, kdy máme možnost vstoupit do objektu tohoto typu. Vlastně jak se krypty, hrobky, hroby v kostelech vlastně fakticky vzaly. On je to velice pozoruhodný, religiózní i řekněme kulturně historický fenomén, který je typický pro křesťanskou kulturu. Tady je třeba si uvědomit jeden naprosto zásadní paradox, a sice, že, a teď budu to téma trošku zobecňovat, vlastně všechny pravěké i starověké civilizace s ohledem na to, že tělo zemřelého bylo od nepaměti vnímáno jako nečisté, striktně oddělovali vlastně místa náboženské úcty, místa kultu, to znamená, že chrámy jednotlivých božstev, obětní místa a místa pohřební. Ano, na nekropoli mohl být nějaký pohřební chrámek, ve kterém se mohly vlastně odehrávat nějaké úlitby obětiny za zemřelé, případně mohla být zdávána úcta božstvu, které bylo spjato se zásvětím, ale fakticky ta hlavní náboženská úcta se vždycky odehrávala ve chrámech, které byly striktně oddělovány od nekropolí. Vlastně tělo zemřelého se v prostoru kultu vlastně ani nemělo jakýmkoliv způsobem kde vzít, tam zkrátka nemělo přístup. Tyto podmínky vlastně platí i v těch prvních staletích, kdy vlastně se nám začíná křesťanství šířit tím evropským prostorem. A jak se vlastně tedy stalo to, že najednou v prostoru, nejenom kolem kostelů, ale i v samotných kostelech, najednou máme hroby, máme tady hrobky a těla, která byla tehdejší kulturou vnímána jako nečistá. Vlastně vděčíme za to úctě k ostatkům, úctě k relikvím a úctě k martyrům, která se začíná vlastně konstituovat někde na konci 3. století, velice výrazný sílí ve 4. století a vlastně ta úcta fakticky je součástí křesťanské věrouky dodnes. Ona vychází vlastně z takového laického předpokladu, že vlastně být v blízkosti nebo spočinout v blízkosti ostatků mučedníků vám poskytuje jakousi, řekněme, jako přízeň nebo určité benefity. Jednak samozřejmě být pochován v blízkosti mučedníka znamená, že jednou poté na konci věků při vzkříšení před posledním soudem, poté co všechna těla vlastně opět povstanou ve své
původní tělesnosti, tak ti, co byli pohřbeni v bezprostřední blízkosti tohoto martyra, tak se vlastně budou nacházet pod jeho ochranou, v jeho přízni. To znamená, že to může sehrát jistou roli při tom posuzování při posledním soudu a vlastně pozitivně ovlivnit vaše, řekněme, zásvětní posmrtní osud. Další skutečností bylo to, že to samozřejmě byla otázka cti a prestiže, hlavně v těch posledních dalších staletích. Takže už vlastně od toho 5. století se začínají objevovat tendence vlastně pohřbívat křesťanské věřící v blízkosti těchto hrobů mučedníků. Ta tendence sílí, takže následně se to projektuje do toho, že na těchto nekropolích začínají být budovány vlastně stavby, které znáte pod termínem bazilika. To se v těch počátcích jako striktně odlišovalo od chrámu, kostelů, kaplí. Do těch kaplí v tom 5. 6. století prostě mrtví ještě nesměli, ale baziliky, ty byly vlastně v podstatě vyhrazeny úctě nějakého martyra, nějakého světce, tak tam se zároveň bezprostřední blízkosti začíná pohřbívat. Jak v těch bazilikách, tak i bezprostřední blízkostech. Slavný historik Filip Aries dokonce píše, že vlastně od 6. století baziliky těmi kostlivci doslova přetékaly, že to byla jedna obrovská nekropole. Nicméně do toho 6. století stále ještě existuje zákaz pohřbívání v kostelech. Nicméně už i v tomto období se začíná tento zákaz porušovat. Svědčí o tom opakovaná církevní nařízení, která striktně nařizují, že v kostelech se zkrátka pohřbívat nesmí. Nicméně tyto zákazy ukazují i ten následný vývoj, že vlastně tato nařízení byla porušována. Další nařízení, které vlastně v té době platilo, bylo staré antické nařízení, že nesmíte pohřbívat vlastně v rámci městské zastavby. Nesmíte pohřbívat takzvaně intramuros. Nicméně v 6. století je vydán Justinianův edikt, který vlastně toto pohřbívání v rámci městské zástavby povoluje. Proč se to stalo? Proč vlastně císař Justinián toto nařízení vydává? No vlastně on fakticky posvěcuje nebo legitimizuje praxi, která v té době už byla rozšířená. A to sice to, že vlastně kolem těch bazilik vznikaly obrovská pohřebiště a ta byla postupně obepnuta tou standardní, dnes my jsme řekli, bytovou zástavbou. Takže vlastně ty pohřební okrsky se nám pomalinku začaly stávat součástí měst, no a ten Justinianův edikt to v podstatě pouze legitimuje. No a od té doby vlastně už je otevřena brána tomu pohřbívat mrtvé standardně v kostelích, takže se potom jsme svědky toho, co fakticky neznáme z žádné jiné kultury, a to sice to, že lidské pohřby jsou součástí svatostánku, kde se vlastně uctívá religionistickým termínem nejvyšší božstvo nebo Bůh. A zároveň se nám v té době během středověku začíná objevovat ještě nová koncepce. Vedle toho pohřbení ad sanctos, tedy ke svatým, se vlastně začíná objevovat koncepce být pohřben co nejblíže oltáři. Apum ecclesia. Vlastně je to z toho důvodu, že začíná v tím, jak vlastně se upevnila, ukotvila vlastně praxe konsekrace dvou podstat chleba a vína na krev a tělo páně, tak vlastně najednou je snaha, aby ten zemřelý spočinul v těsné blízkosti oltáře, kde se vlastně toto téměř nejvyšší duchovní tajemství, ta transmutace, odehrává. A na závěr, protože vedle těch historických věcí, víte, že jsem folklorista, mám rád i ty věci folklorní, které naše předky hodně zaměstnávaly. Existovala celá řada folklorních vyprávění, která obestírala určité objekty, památky, místa. A jedna taková zajímavá pověst, nevím, jestli ji znáte, se vlastně pojí, nebo ona se nemůžeme říci pojí k Velišské hrobce, ale Velišská hrobka v ní vystupuje jako místo, kde se odehrává jedna dramatická událost. Ta pověst, kterou byste mohli ve starší literatuře najít pod názvem Pokuta po smrti, a která byla poprvé zaznamenaná v roce 1883 a je pravděpodobně velkého stáří, to znamená, že kořeny té látky můžeme hledat už v 18. století, tak vlastně vypráví příběh, který není neobvyklý. Je to vlastně tlumočení pohledu vesnického, rolnického obyvatelstva na to, vlastně jak s nimi ta vrchnost, ti páni zachází. To znamená, že ten pohled toho venkovského člověka byl většinou takový, že samozřejmě ty rolníci jsou utiskováni, ta vrchnost jim je krutá, a protože vesnické obyvatelstvo nemělo nástroj, jak vlastně za toho života se s tou vrchností vypořádat,
jak se dočkat nějaké spravedlnosti v jejich pohledu, tak vlastně v těch pověstech, které se nám z té doby dochovaly, se vlastně to venkovské obyvatelstvo snaží s tou vrchností vypořádat alespoň posmrtně, formou posmrtných trestů. To znamená, že každý ten vrchnostenský pán, který se za života k těm vesničanům chová nějakým krutým způsobem, ať už tím, že musí na robotu, nebo že na ně posílá drába s karabáčem, tak je vlastně potrestán formou posmrtného strašení. A v té pověsti se vlastně vypráví o tom, jak se dva páni, jeden z Jičíněvse, druhý ze Střevače, takže jsme v oblasti Šlikovského Domínia, vlastně nějakým způsobem nejenom spolu hašteří o své otapanství, ale současně jsou velmi krutí k těm podaným. A za to jsou potrestáni formou posmrtného strašení, které má velmi, velmi častou podobu. A to sice to, nevím, proč to naše předky tak fascinovalo, ale oni se vlastně stávají přízraky, kteří za těch podzimních a zimních večerů a nocí, přesně takové, jaké už panují v tento čas, vlastně musí na koni štvát a projíždět tou okolní krajinou, případně se musí zastavovat na některých místech v té krajině a třeba se tam modlit. Takže tito dva jako členové rodu Šliků jsou vlastně posmrtně potrestáni, že jako přízraky tady objíždí okolní krajinu a zdejší obce. A jeden z těch pánů má syna, který je knězem. Takže vlastně posvěcenou osobou, která je blíž Bohu, má náhled do těch církevních tajemství. A ten se v té zdůrazní lidové pověsti, je to pohled lidového člověka, se vlastně rozhodne, že tomu svému otci, kterému je samozřejmě líto, že táta tady po nocích prostě jezdí na koni jako černý strašidelný přízrak, se rozhodne pomoci. Jestli byste čekali, že nechá sloužit zádušní bohoslužbu, nebo že nějak vykoná nějaký jiný církevní rituál, tak byste se ošklivě mýlili. V té lidové pověsti se praví, že tento syn v noci vstoupil do kostela ve Veliši, otevřel zdejší hrobku, nebo tam se píše hrob ve Veliši, ale je zcela zjevné, že se jedná tady o hrobku velišského kostela, otevřel vlastně rakev s otcovým tělem a vykonal na něm to, co my folkloristé etnologové velice důvěrně známe a nazýváme to jako protirevenantské nebo protivampirické zákroky. Takže on otci ucekne hlavu, víme vnitřnosti a zase, jestli znáte to, že se ty ostatky pálí, jak to známe z dobových pramenů? Ne. On udělá to, že tu hlavu zakope pod výklenkovou kapličkou v kostelci u Jičíněvsi. To je ta kaplička, která tam dodnes stojí severně od obce a bohužel se nám hodně rozpadá. A ostatky, ty vnitřnosti, respektive srdce, zakope pod barokní kaplí anděla strážného pod Loretou. Takže vlastně protivampirické zákroky, které následně vedou k tomu, že tělo je stále uloženo na posvátném místě, ty ostatky jsou vlastně rozmístěny v té krajině, jsou opět zakopány v bezprostřední blízkosti kaplí, tedy posvěcených míst, které mají nějakým způsobem, ta svatost toho místa má fakticky paralyzovat sílu, vlastně té démonické síly. Za standardních okolností by to mělo fungovat, no ale protože se stále bavíme o lidové pověsti, tak samozřejmě v té pověsti to zafungovat nesmí. Otázka zní tedy, co zafungovalo. To samozřejmě zafungovalo to, že ti páni došli posmrtnému klidu až teprve poté, co se finančně a materiálně jasně vykompenzovali s těmi chudáky sedláky, kteří prostě byli dlouhou dobu drženi zkrátka. A teprve poté, co tedy došly nějaké materiální a finanční kompenzace, tak oba páni vlastně mohli dojít posmrtného klidu. Takže tato dramatická scéna, která nám vlastně zrcadlí jednak lidovou víru, ve které se synkreticky vlastně záměrně mísí vlastně křesťanské rituály a věci, rituály prastaré, velice archaické, které v té době samozřejmě v té lidové kultuře byly živé, tak vlastně ta se odehrává částečně i na tomto místě. Já myslím, že jsem mluvil až příliš dlouho, takže já vám děkuji za vaši tradičně nebetyčnou pozornost a trpělivost. Pojďte se podívat na místo, které není a nejspíše nebude do budoucna běžně přístupné. Kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, budu-li vědět, rád vám odpovím. Každopádně děkuji vám za návštěvu a pojďte se podívat.